Dělá tuning! Rudo, a nenabouráš. Ne, tak na jízdy můžeme to rušit, nekam. Potřebuješ súčasky? Potřebuje. Já jsem zo Slovenska. Potřebuje. Nejdou mi štěráčky, ne? Počkej, máš vezmu dolů. A vy pokud ho mám nervy. Pomaly. Teď je to fungonový auťák. Rudo, sáhni mi to. Takovou dětku mám rád. Sáhni mi to. Tak tam. Střechu, nechceš střechu, Soňo? Soňo, nová střecha na golf. A kelo chcete zaplatit za opravu? Tak, evrách platíme, evrách. No a kolik chcete zaplatit? Tak 400-500 euro. Dobře. A plus poněče manželku, aby mi vystupovala nějaké peníze na nějaké auto. No, šumí oprava, šumí. Chceš kávu? Jaký to má motor? To má už ten? Je prečipovaný. Je tu čip. Čip. Na to jsme dávali všetko rok. Všechno nový. Ten kablování tu třeba prednú masku. A hadice ani už nepotřebuje, to už je takový motor, ne? To je hydraulický. A gáďo, ty makej! Spálil flesku, ty kokos. Ne. A já ukradnu, že půjdu flesku. A gáďo má v garáži dost. Nedal by si to zavárit. Zná, ona to je dobrá sekera. Sekera, čip čamundara. No, kde to chtěl? Tady, to už ne, to... To musíš dát zavárit. Zavárit. Keď pôjdem do žerky, nájdem druhú kostu. Jej! Jak si mohl pomoct? To má ještě platnou technickou novou, ne? Jste dělali teď. To neprošlo kvůli airbagům, ne? A prolitej špiny. Kukaj, keľo špiny som tam mal. Jaj. Musíš mi to takhle podržet, jo? Šumný, špaky tam mám. šumný motor. Musíš mi to takhle podržet. A co si koko, co chceš, aby si mě pojebal? No A tam si stopni. A jenom vezmu teď. More, já si nedôverujem do piči. Trimaj. Trimaj, more, mu nic netrimaj, more. A keď se zabije, tak trimaj. Ja som sám. Čistá, beru do žadce. Peťka tam nefunguje, iba trojka. Funguje, už jste pojebali. Jaj. Joďo, pojď odvezu tě. Daj mi pokud mám nervy. Čistá mi dáš. Potrebujem ísť so ženu na cudzenecku po papír. Přestaň. Springly fungujou. Vy strážne cízu. Stěrače fungujou. Mesto stěráči cízu. Fungujou stěrače. Idú. Světla fungujou. No. Ty se měl narodit jako kůň.